Dámy a pánové kucoky, vítejte u prvního videa na tomto kanále Sony Extreme Clan, aka SNX Clan. Co na tomto kanále můžete očekávat, jsou videa, kdy bude spolupráce s našimi členy SNX Clanu, takže to může být třeba MLJ nebo třeba Pop Stomping. Na pozadí vidíte gameplay, kdy hrál Vizi, což je náš clan leader, s Paťasem a ještě s Kuzmou, který hráli na multitýmu a dali si tam Broklar společně s Paťasem a Vizim. V tomto gameplay bude záběr hlavně na Viziho, nebo spíše jenom na Viziho, protože ten jeho nukleár mi strašně moc nutil, takže jsem to prostě dal na pozadí a máte to tam. Chtěl bych upozornit na to, že tento gameplay je natočen z theater modu, takže když tak nějaký nesrovnalosti s tím, kdy se hituje a kdy se střílí někam, tak to může být trošku jinak, přece jenom je to nulovej ping, takže to může být trošku divně. Dost gameplay, rovnou se můžeme pustit do první věci, kterou bych vám chtěl říct, a to sice naši členové. A členové jsou sice Vizi, Gottman, Nex, což je náš mimochodem grafik, já, což je Pete.cz, potom je tady Swift, Beerman, Henky, Kuzma, pak je tady Rainbow, Arter, Start, Losák a Paťas. Všichni tyto členové mají Black Ops 2, aspoň teda pokud vím, a ještě potom společně další tady mají i Ghosty. Na Ghostech hrajeme převážně jakožto klan kompetitivní hraní, tím pádem pro koho kdo to nějak neví, tak je prostě MLJ. A snažíme se tam hrát docela slušně. Docela to bereme na hodně vážnou váhu, protože se snažíme být vážně v tom hodně dobrý, ale nedostali jsme se zatím do nějakého velkého turnaje a proto se můžete naopak vytěšit, že někdy v budoucnu budete právě u prvního našeho turnaje, nebo vlastně prvního nějakého našeho možná úspěšného turnaje, který jsme kdy absolvovali, protože zatím jsme absolvovali jenom jeden turnaj, kde jsme se zrovna moc nějak dobře neumístili, protože jsme nevyhráli ani jedno kolo, ale to nevadí, zlepšili jsme se a určitě se můžete těšit na další turnaj, pokud teda samozřejmě nějaký bude. Dále se ale taky můžete těšit na to, že tady bude spoustu papstamperských videí. Předpokládám, že víc papstamperských videí bude spíše z Black Ops 2, protože tam máme hodně velkých papstamperů v našem týmu, jako je třeba Kuzma, Arter a máte na pozadí i Viziho a Paťase, ale momentálně bych řekl, že asi Viziho to je velmi výjimečné video, protože spíš se věnuje na MLJ a tady to je navíc jeho první oficiální Chemstrike Nuklear. Omluvte mě, jsem trošku zbublej z Call of Duty Ghosts, ale to je jenom kvůli tomu, že jsem ho teďkon hrál poslední 3 hodiny. Jak už jsem se zmínil, máme grafika, což je sice Nex, je to vážně hodně dobrý grafik, už jsem od něj viděl spoustu prací a vážně hodně je zkušený. Řekl bych, že čím dál lepší a lepší, pořád dělá jenom kvalitnější a kvalitnější a ještě kvalitnější nějaký obrázky či nějakou grafiku. A určitě, pokud byste chtěli vidět nějakou jeho práci, myslím, že teď dělal nový kanál, takže ho budete mít určitě v popisku a dělá dokonce i gameplay, takže to budete mít prostě všechno v popisku a určitě ho nezapomeňte očekovat. Dost ke formalitám, chtěl bych vám říct hlavní důvod, proč si myslím, že byste měli odebírat náš kanál. Pokud vás zajímají naši členové, na tomto kanálu budou všechny posty od našich členů, takže nemusíte odebírat každýho zvlášť a po každý si vypikovat akorát ty správný videa od něj, od kterých chcete. Ale tady budou podle mě ty nejkvalitnější gameplaye, jaký kdy budou od našich členů, takže se určitě můžete těšit na velmi kvalitní videa a schválení naším celým klanem, takže to bude opravdu hodně super, ale zároveň se taky můžete podívat na náš Twitch, protože tam děláme livestream, děláme Road to 100 Chem Strikes, takže pokud chcete vidět papstamperský gameplay na Ghostech, rozhodně se nezapomeňte kouknout na náš livestream. Livestreamuje skoro každý víkend a někdy i o všedních dnech. To je ode mě vše k tomuto videu, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, pokud chcete vidět další videa, nezapomeňte dát odběr a pokud máte jakýkoliv dotaz k tomuto informačnímu videu, de facto prostě že uvítání a takovýhle blbosti, jakákoliv otázka, nezapomeňte dát komentář a to je ode mě vše. Já vás provází Nátá síla a čuzí buzík.